Čest, tady mám zase 1.24, vítejte u dalšího pátu z Let's Play na hru Stranded Deep Nometr Sečník. A jestli se pamatuju správnou situaci, tak tamhle to je náš ostrov a my máme karburátor a tam na nás čekají ostatní prostředky. Ne, tak to asi ne, ale součástky se strojení motoru, který už jsem testoval, doplul na ostrov a všechno. A víte co, samozřejmě, omylem ani nevím, jak jsem otevřel konzoli a absurdně jsem nevěděl, jak ji vypnout. Nějak jsem si ještě zkusil savenout hru a pak vypnout celou hru a zapnout, jenže ono se mi to stejně jak nesavelo. Takže to dělám od znova, výborně. Ach jo, no každopádně OK. Už jsem to teda testoval, ten motor, a musím říct, je to poměrně pomalé, ale jinak to super, jinak to je super. To fakt, že jo, ale OK, tak naplujeme se tam ještě jednou teda, já jsem trochu naštvaný, protože jsem to neuložila. Ale tak stejně, no, dobře, dobře. Dobře, no. Tak. OK. Já se možná omlouvám, ale musím, je fakt, je ráno, nebo už spíš jako dopoledne, ale už je 30 stupňů a tak mám v pokoji otevřené okna, ale možná uslyšíte právě tam slepice nebo tak možná, takže asi tak. A ahoj, můj milý tygří žralůčku. A teď jsem v háji. Stojím uprostřed, stojím uprostřed, stojím uprostřed. Pluj, má loďko, pluj, nebo mě ten žlok sežere. Důležité je strašně rychle reagovat, když do vás ťukne. Vy musíte okamžitě jít zase doprostřed toho raftu. Jinak jste ve vodě. Trochu horší je to u toho voru. A tak tady si to můžete udělat už v pohodě. Já jsem si to dal na ten motor, předtím než jsem začal natočit teďka tohle video, tak jsem předtím failem, jsem to dal na vor. A já to chci zkusit ještě dát na tenhle raft, protože on mi připadá lepší. Takže jako, protože fakt on má tyhle ty jakoby hrany, můžete do něj dát věci a už jsme se třásli žraloka. Předtím, když jsem tady plul, tak už tady byl taky, ale ťuknul do mě, no teď ani nic. Ale tak, asi si to správně pamatuju, jakože jo. Tak teď by nás nemělo potkat už nic. Takže asi takhle. Fakt, ale je to strašně blbý, to jo, ale OK. Ale musím říct, že teď mi to video jede líp, mám více FPSek než předtím, nevím proč, ale prostě jo. Takže OK. Takže aspoň, že tak. Pardon. OK, tak jo. Tady už by nás teda nic nemělo potkat, stejně já ti budu prostřed, ano, budu tady ťukat do lodě, ale ačkoliv i to tu loď popožené. A tohle je můj ostrov. Ne, teď fakt, co je můj ostrov? A duprkinka. Tady už si přece neměl být. A co to do mě ťuklo do háje? Co to do mě ťuklo? A tam to by měl být můj ostrov. A ono se to, a co to bylo? A počkat, teď fakt, co to bylo? Teď ono... Doprkínka. Tak a dost, co to je? Co jsi zač? Ty? To ty? Ty parchante? Já jsem uboj. Já jsem ubo... Jiky? Proč jsem sakra tady? Mám jít úplně jinde. A do prkínka. A do prkínka. Co takhle dohoda, ty necháš mě a já nechám tebe. Co to je rychlík, to je rychlík teda. Proč jsem sakra u bojky? Hlavně pluj to. OK. OK. Jo, OK, to je můj ostrov. OK, to je můj ostrov. To je jak maják. Dívejte na to. Fakt, ta poslední palma tam, to je jak maják. Už jsem asi čtyři... Díky té palmě jsem už jako asi čtyřikrát jsem se přesvědčil, že tohle je můj ostrov.
Fakt, nekecám. Takže tu si tomu palmu rozhodně nechám, tyjo. Podle toho to vždycky poznám. Ale jako z dálky trochu, že jo. Ale tyjo, jak to, že ta bojka je tamhle? Neměla by být někde tamhle? Tam by měla být ta bojka a ona by je někde tady. Co to sakra je, že by další bojka? Ono mi jde o to, že když já jsem předtím failem, jsem udělal ten motor, tak jsem se šel projet. No, projet, no v podstatě trochu, jo. A šel jsem k bojce, že potkáme velrybu. A tam na mě uštíhali dva mečouni. A teď jsem byl zase u bojky nějakomilem a hádejme co, byl tam mečoun. Předtím tam sice byly dva, a tak utek jsem jim. Sice ťukli do mě hodněkrát, to fakt jakože jo, ale ty krásu, ten Merlin, to je ho, jako to je, to je taky jako nebezpečný, protože on vás za prvé může vám ublížit a jumpem, to je super jump, fakt jo, ale nejen to, on vám totiž, on je strašně rychlej a on, to se vám jakoby neohlásí, protože když u vás je žralok, tak u vás také začne hrát hudba. Nebo to uslyšíte, jo, že tam je prostě, ale hlavně je třeba to srdce, ale ta hudba třeba. Tak fakt, tak už jste v pozoru, jo, na toho žraloka. Ale ty jo, tenhle, to jste mohli poznat, to se fakt ještě přesvědčím na videu, že on fakt, to nezačala hudba, nic. On prostě připlul a je strašně rychlej, fakt strašně rychlej je. To i když jsem zdrhal od té bojky, tak fakt strašně rychle je. A prostě a ten raft mi jste teďka fakt sami viděli, že ho to hodil strašně daleko. Takže jako to jako u něj to je taky nebezpečný. Tak a můžeme to dát tady? Nemůžeme, jo? Tak na tohle to prej nejde dát. Ok, škoda. Bylo by to lepší, no. Ale tak jasně. Nechci nám nic dát zadarmo. Ok, tak. Máme motor. Sakra. Ok. Tak, jak jsme na tom s hladem? Ok. Sníme všechno. Ono to prostě mizí. To je hlad, tomu říkám hlad, ty jo. Tak, paráda, jsme plní. Tak jo, to bude paráda, to je paráda. Tak, co teďka bychom mohli vidět? Jo, mohli bychom pozbírat asi to. Juku, asi už bude. Jo, už vidím, juku. Možná nějaký brambory by byly. Nevím. A to je jedna juka rovnou na zemi. Zajímavý, že jsem to tady nechal. Skutku podivuhodné. A tady máme brambory, paráda. Tak, tři krásné brambůrky na upečení, ty brambory nedávají vůbec moc toho hladu, ale i tak je to dobré. Tady by měly být, myslím, další, já teď nevím. Asi ne, co? No počkej, houby, ale tady bylo tady ještě něco. Tadyk, myslím. Fakt se to myslím, jo, tady je juka. Jo. Výborně. Já jsem věděl, že tady něco je. Já znám svůj ostrov, znám ho. Ok, paráda. Tak. Tady už by nic nemělo být. A my už... Tady jsou ještě brambory, paráda. A tady napravo by měly být ještě jedny. Jo, už jsem je viděl, ale nevím, jestli jsou zralí. Ale jestli tak je to parádní. Jsou? Jsou, paráda. Super, tak jo. 9 brambor, tak to je výborný, to je výborný, to je hodně dobrý. Jo, brambory, ne, houby 9, 12, super. Takhle to tady nahážu. Ach jo. Ne, počkej, takže by ne, 12? 4. 4, 9. Tak 9, tak to moc nechápu. To bylo po 4? Zajímavý. Co je to jo? Jo, my místo vlastně mačety máme teďka kladivo.
Sice já jsem tu mačetu ztratila milem, ale máme kladivo, he. Paráda. A tak tady máme ještě jednu mačetu, no tak alespoň že tak. OK, jo, teď se máme toto. Aha, já myslím, že to se, z toho se alespoň ještě jednou napijem. No nic, vyhazuju tě. A když tam ještě nějaká voda? Bum, vylí se. Už to není nic, ne? Jo, je, nechápu. Ale už to je jenom kyblík, už se to bude jako jenom kyblík, ale jako ještě v tom něco je, no to jak to moc nechápu. Lolololo. Ne, já jsem něco vylel, že? Jo. Lolololololo. OK, a teď opatrně. A máš strašně kašlat, co asi? Ale no, to je jako... strašně nahnutý, proč? Můžu to vzít do ruky? Sakra. Já musím opatrně, já to jinak doleju. A to je jako poměrná dost škoda to vylít. No, já jsem dobrý. Já jsem fakt dobrý. Tohle je řešení lepší, no tak ani ne. Já vyleju všechno. Co když si... já tohle nemá cenu, že jo? Kolik tam to ještě je? Hodně málo. Ach jo. Já chci jen vodu. Když si takhle čupnu. He. A jo. No nevlívá se to. Kde jsme? Sakra. A. Up. A máme plno vody, paráda. Dobře, dobře, tak jo. Vypočím si to a bude to pro dnešek všechno, bych řekl už jako. Tak, OK. Kde mám můj hezký zapalovač? Tadyk. Tady. Paráda. OK, takže... a, už se to tady peče všechno možný. Vidí trošku víc tam, ne? Asi jako... zase to nechci uhasit, jako... Dobré, tak jo, máme plno barván bor, to je výborný. To bude zase tomu masu žáločímu, hej, to bude výborný. Zase Polaraj bude spokojen. No výborně, takže to bude pro všechno, díky za to zhlednutí. Takže pokud máte rádi internetovky, jako já v popisu videa, budete mít Good Game Empire a King's Age. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, co by se mělo zlepšit, tam ještě na komentářů. No a díky za zhlednutí a čau. Mimochodem, to otestujeme příště třeba ten raft, nebo ten war s tím motorem. Hej, žralku. No takže díky za zhlednutí a příště zase.